Dnešní téma odpovídá heslu týdne Silná vůle úspěchu bůle. Vystoupí skupina A. Pane Čtvrtečka, jak jste zvyklí z lokálu? Můžete začít. Prosil bych 3 limonády. Nemáme. Tak sodovku. Jen pivo. Vy nevedete nealkoholické nápoje. Ha, sodovku pijou jen srágory. Víď, Maruš. O ano, my silné ženy pijeme len ruk. Co když zlámal, pivo vypije? Maruš tam na neděli propustku. Vydrží, jede. A když nevydrží? No, tak se poblije a nejede nikam. Ať se poblíju, jen když se napiju. Dobrý. U nás se zase říkalo, lepší napitej, nežli zabitej. Pane Šmok, přidejte trochu na city. Karle, dej mu jednoho velkýho na mě. Samozřejmě. Ty kluku profesorská. Ty máš moji holku na dějepis a němčinu, viď? A? Ne, já nebudu. Nebudu, děkuji. No, neboj se, profesore, to jde na mě. No tak, tak, hup tam, bez debat. A? Ne, já nemohu. Jsem po žloutence. Skutečně, já jsem tiež mala žlutačku. Ako přišla, tak odišla. No tak, profesore. Ne, promiňte. Já piju jenom, kdy chci a s kým chci. Slyšeli jste ho? S obyčejným dělníkem nechce pít, inteligent. A na takovýhle my děláme. Ten starý šmírák na něj jde, ale tvrdě. Kdyby tyhle ty ruce na vás inteligenty nemakali, tak nebudete mít co do huby. Profesore. Vrazíme tam tuhle tu skleničku a do smrti dobrý. Jo. Já jsem abstinent. Taky jsem chtěl, profesore, študovat. Ale táta věčně namohl. Matka tím pádem bez prachu. 7 dětí. Teď kecá. Je to jedináček a měli hospodu. Nic neznamená. Nikdo si mě neváží. Teď ovšem nekecá. Pitomýho panáka taky nikdo nechce se mnou pít. Co jsem komu udělal? Ale na zdraví svýho vnuka ho vypiješ. Viď. Jeho zdraví si nemůžeš vzít přece na svědom. Rozumíš? Na vnuka, dědo. Na vnuka, aby nebyl jako jeho děda. Vaše avantgardní metody se mi hnusí, pane primáři.